ovárek, ja to mám v té sklenici obrovské. Mám to jako držkovku, víš, mám v tom, ve sklenici a zamraženou, jo. Vždycky. Mě by stačili jitrnice a maso. Jitrnice a sekanou. A trochu platinky mám tež rada, ale ne, už tak ve velkém jsou kdysi dělalo. A už to naši hlavně dělali pro maso. Úsporný režim. Tak to je jak mě chtěli oženit minulou sypem. S kým? S tebou. Kdo? Tvůj otec. Jo. Po mě vyjel dvakrát. Na Praně teďka, tak to chtěla řešit strašně. Jo? Mhm. A to kvůli toho malého. No, jasně, no. Takže... Jo, jo, že? Ona kvůli mi minula plakala, tak ta úplně z toho chodit jako nervózně. A když už to bylo dlouho, tak třeba, a já jsem s ním byla, tak šla jako za Martinem, jako pomoc, pomoc, a mi tam plače. Taky vlastně. Ona a jiná se mi těží po svých zádech. Já nehorazně dlouho. Ani to jsou tam mají, no? Strašně dlouho, jo? A když si neodříkneš, ne, to je tak, strašně dlouho vydrží. Tam mě to slunko peče. Mama, tu. Ej, mi nechej už ho. To moje plinku umyl. Dej mi. Ej, Juli. Slabo? Ano? Jdu dneska na pivo? Já jdu. Jsi byl včera. Já jsem nebyl včera na pivo. Jsi byl na vodce. A nejprd si dám. Jsem byl za ní popřát tatíkovi nebo? Já se tím neměla. Na Narské. Oj, mazda. Vidí 17. Já jsem to tady neuvidím. Amy. Amy. Míjete, že? Amy, my máme sprchu doma. Teď to je přesně to. Mama. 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 Ty si korunou. Nemůžem, bo ona má ty štěstě, když ona má mě. To ještě bude na to malý. To bude ještě na to malý. No a vím, jako ty to tak, tak i 3 leté dítě už je takové na hranici, no. 3-4 roky minimálně. Amy. Ona Amy. Se mu dostává pod na kule, ona mu na kuli hlíží. Že mám měla radost, že on hrál celou zimu a tak byl oblečený, že tak byl schovaný. A potom jak se začaly krátké rukavy, krátké nohavice, tak ta šťastná, že ho má kde oblizovat. Ano, kule oblizovala, se dostala tak pod plínku. Amy. A dost. Ale řekněme si proč. To jsem si teda našla. Co? Ne, tak jako protože jsem říkala, že to taky jako nedokážu, že ten papa tady chtěla, že jsem chtěla rodinu a to všechno říkám. Chtěla rodinu se všema, ona mohla. A to já nevím. Taky s Radkem chtěli rodinu. Říkám si, že to nevím, že jsem že tak tak chtěla. Tak po měsíci to je vždycky, že? Po měsíci je člověk zamilovaný, že euforie je úplně největší a ten chlap je úplně skvělý, božský, úplně nejlepší. Naštěstí mi to zůstalo i po roce a půl. Ale jak slyším, tak je to asi jednostranné. Mě máš pořád jenom moc moc ráda. Mi řekli, že mám zaražené prdy a že zaražené prdy znamená i předčasný porod. Takže jsem pak prdila už jako, ať to jde radši všechno ven. A kde jsem byl já? Ty jsi byl ve službě. No, ty jsi někde byl? Ty jsi byl ve službě nebo ale někde? Ale na oslavě. Jo, a ty jsi mě vezla na pohotovost, to jsi tam nechtěla jít, ještě jsem hlídala psa, ne? Jsem nechtěla jít a ty jsi mě přemluvila, ať tam jdu. To bylo to. Já myslím, že už asi jdem. Ej, my už si vzala vodí oboje. Jo, to jde pohraličku. Dneska jsme dělali furt ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. A nekřič, Adam, jo? No. Malé miminko, nesmíš křičet. Těžko řekne, že? Mama!
potichonku mu to povídla. To bylo hezké. Tak. A kde má Domča pupek? Kde má Domča pupek? Kde je pupek? Kde je pupek? Smrdl. Domi, kde je pupek? Smrdl. Kde máš pupek? Smrdl. Co je? Je půleno, co je? Krabeš.